normálně. Ten je to jenom tak přizvukuje. Jinak s výjimkou období páření jsou to klidní ještěři, kteří se nějak pár neperou. Většinou spolu dobře vycházejí. Výborně se potápí. Skvěle šplhají po stromech. No, ale už jsou normálně pohlavně dospělí, že jsou to dospělá zvířata, už moc nebudou, a tak jsou teď už jenom pomaličku. Tohle tady je jich nicméně finální rovnitost. Čeká.